Dobrý den, mé jméno je Jan Spiva. A já jsem Pavel Blažek. My se nacházíme na okraji Vlachova Březí v této krásné přírodě. A chceme vám nabídnout chatu, která je teď od nás 50 metrů a dá se použít jako rekreační objekt anebo k trvalému bydlení. Ale pojďme se na ní už společně podívat. Tak co na to říkáte? Líbí se vám tato nemovitost? Dovedete si představit, jak z ruchu velkoměsta utíkáte za klidem se rekreovat sem? Nebo tady chcete rovnou žít? Nebájte poslat poptávku. My se prosadně s váma loučíme. Naschledanou.